V aplikaci Snapseed můžeme velice snadno a rychle upravovat fotografie. Tady vidíte fotografii, která je sice moc pěkná, ale je taková fádní, kompozice taky není zrovna nic moc. No a jsou tam nějaké objekty navíc. Tak první věc je třeba ta taška, co vidíme tady vlevo. V té aplikaci Snapseed potom stačí jenom ťuknout na nástroje. Tady vyberu čištění. A vzhledem k tomu, že ta aplikace využívá umělou inteligenci, tak stačí jenom prstem označit, jaký objekt chci z té fotky vyndat. Potom to tady dole jenom zase potvrdím a můžu pokračovat dál. Chtěl bych teď nějak zvýraznit ten objekt, který je vlastně třeba v, pro mě klíčový. Takže zase můžu využít nástroj rozostření objektivu. Dám nástroj a tady vybereme rozostření objektivu. A teď mohu zase prstem natáhnout ten objektiv, kam vlastně potřebuji nebo jakoby střed toho objektivu a dvěma prsty potom mohu měnit ještě ten poloměr. Takže to je zase velice jednoduché, intuitivní. Dokonce to nemusí být kruhové, může to být třeba nějaká elipsa. Zase už jsem s tím spokojený. Tak to dole jenom potvrdím. No a teď by to chtělo přidat nějaké filtry, aby to nebylo tak, takové fádní. Takže zase zkusíme dát nástroje. A první filtr, který bychom mohli přidat, je stará klasika. Zase mohu ten filtr různě upravit, mohu ho třeba různě i posouvat, ale tady nám klidně bude stačit ta předvolená verze. No a poslední filtr je filtr Grunge. A zase střed toho filtru mohu různě posouvat a mohu různě pomocí třeba dvou prstů měnit jeho poloměr.